Moje malé já se na mě trochu zlobí, protože jsem utratila spoustu peněz za... Poprvé jdu zkusit Chamberlain Coffee a chci vědět, jestli to stojí za ty peníze. Ano, objednala jsem si tohle vyhlášené americké kafe a jdu za vás otestovat, jestli to fakt za ty peníze stojí. Mimochodem přišlo to asi do týdne a první věc, kterou jsem tam nemohla nechat, tak je vanilková matcha. Tato objednávka vznikla hlavně kvůli téhle jahodové kávě, která je jako limitka, a kvůli cold brew. Mimochodem kupovala jsem si kvůli tomu i dost drahou konvici na cold brew. A vlastně jsem potom zjistila, že nebyla ani potřeba, ale jako první tak jsem vytáhla tohle karamelový kafe. Strašně hezké to vonilo, jako ta vůně kávy je neskutečná. No a tohle už je další den, protože v lednici necháváte kávu minimálně 16 hodin. Chuť mě vážně překvapila, dávám jí 11 velboudů z 10 a trochu jsem to ukázala potom tím líkem na závěr. Jahodový kafe, neměla jsem od toho vůbec očekávání, že bych tam ty jahody cítila, ale já jsem se spletla. Neskutečná vůně a fakt dobrá chuť, ale zpětně jí dávám 9 jahod z 10. Jako poslední tady mám vanilkovou matchu. První rozpoznávací symbol, jestli je ta matcha dobrá, poznáte podle barvy. Čím si těžší zelená, tím lepší a pěna drží. A samozřejmě na mém profilu najdete video, kde jsem aspoň trošku rozvedla benefity matchy, ale zbytek vám dám do popisu. Tahle matcha je fakt docela drahá, ale hodnotím je 9 hvězdičkama z 10. Takže zcela upřímně, za tohle to mě nikdo neplatí, je to dobrý a rozhodně tam neobjednávám naposledy.